Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska si připravíme bramborový salát. Začínám už teda pomalu valit recepty na Vánoce a i budou další videa, nejenom receptový na Vánoce, třeba různý DIY dárečky a tak. No ale začneme teda bramborovým salátem. Ze všeho nejdřív si připravíme sojanézu, na kterou kromě surovin budete potřebovat jenom vysokou nádobu a tyčový mixér. Budeme potřebovat půl hrníčku sojového mléka, hrníček oleje, potom velkou lžíci plnotučné hořčice, malou lžičku citronové šťávy a špetku soli. Takže všechno si to jenom nalejeme do mixovací nádoby. Ponoříme tyčový mixér a mixujeme. Tak a takhle jsme to prostě asi za půl minutky měli umixovaný. Takže sojanézu už máme hotovou. Teďka jsem tady připravila všechno ostatní, hnedka vám to ukážu, jenom jsem vám chtěla říct, že je to velká dávka, takže si myslím, že úplně na štědrovečerní večeři pro celou rodinu úplně v pohodě vám to dá. Takže teď si ukážeme, co budeme potřebovat dál. Takže tady máme 2 kg brambor, které jsou uvařený, ve šlupce oloupaný, nakrájený na kostičky. 3 velké mrkve, které jsem taky uvařila, ve slupce oloupala, nakrájela. Potom tady máme asi 0,5 kg hrášku, který můžete použít, to mají mražený, samozřejmě i čerstvý, kdybyste sehnali, nebo třeba sterilovaný. Potom tady je ta sojanéza, co jsme si vyrobili, kyselý okurky, asi 6 takových větších kousků. A tady to je místo vajíčka, je to vlastně tofu, který jsem si nakrájela na kostičky a namarinovala asi na půl dne do oleje a černé soli. Je to teda ze 2 lunter tofu, potom tady je hořčice, pepř a sůl na případný dochucení. Tak a teďka to jenom všechno smícháme. Jelikož jsem si uvědomila, že doma nemám žádnou mísu, do které by se mi všechno tohle vešlo, tak si to všechno napůlím a budu to teda míchat na dvakrát. Christmas tree, how richly God has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how richly God has decked thee. Takže takhle vypadá finální verze asi poloviny té dávky, co jsme dělali. Hlavně jsme dělali bramborový salát takovýhle ze sojanézy poprvé, protože to byly naše první veganský Vánoce a mamce asi takhle chutnal tolik, že se snědl ten náš a ten jejich, co si dělali s majonézou, a nakonec zůstal a vůbec o něj jakoby nikdo nestal. Takže já doufám, že bude chutnat i vám. Určitě existuje strašně moc variant, určitě by do toho šel dát nějaký jako rostlinný salám, určitě ještě třeba něco dalšího, co dáváte. Někdo dává celer, někdo dává cibuli, spoustu ještě dalších receptů, takže budu ráda, když mi napíšete, jaký bramborový salát děláte vy. Na začátku jsem nějaký věci říkala, co mám v plánu. Co se týče receptů, loni jsem dělala všechno raw. Takže určitě mám v plánu nějaký takovýhle receptíky nahodit. Jak už jsem někde říkala, dělala jsem třeba i včelí úly, linecký a všechno prostě na styl raw. Ale letos bych ráda zkusila něco i pít. Takže jestli máte tipy na nějaký veganský cukrový, nejlíp ještě bezlepkový, jestli to vůbec jde, tak mi určitě dejte vědět, budu zkoušet a všechno, co se mi povede, tak potom budu vám posílat dál. Jinak bramborový salát určitě je, že jo, klasika. Na Vánoce si k tomu můžete do trojobalu osmažit, co chcete. Loni jsme dělali žampiony a tofu, bylo to výborný. Docela jsme si oblíbili sojový řízky, takže ty budou asi na Vánoce letos. Takže určitě to můžete podávat s čímkoliv, v trojobalu, co vás napadne. A nebo můžete i ten salát použít na různé chlebíčky místo nějakých kupovaných. Já vám moc děkuju za sledování tohoto videa, budu se těšit u dalšího, ať už receptu nebo nějakého jiného videa. Mějte se krásně a ahoj.